Včera jsem zase po dlouhý době mrdala. A byla to v skutku paráda. Nebo to byly šachy. Ale co to zase mel. Drž hubu. Drž hubu. Mami! Vstávej, kriple! Marfuška se asi posrala. Půjdeš ji hned teď přebalit. Kurva, to je ale smrad. Tyjo, to je fakt síla. Fuj, smrdíš. Do hajzlu, ta smrdí. To je strašný. To se fakt nedá. A co ty? Jebalko. Tam je smrad, tak vegetím tady. Cože? To se nedá sníst. A nesmrděj náhodou tyhle ty fusky? Měla si je vyprat. Nechceš mi říct, že snad Marfuska smrdí, že ne? Jsi napálená. Já jsem napálena? Si myslíš, že jsem měla čas se napálit? Dědek všechno vyšňup, na mě nic nezbylo a ty si svoje schováváš. Vsadím se, že i hulení si vyhulila. A šetří elektrikou.